Ahoj, jsme tady v prezidentském vozidle Mercedes-Benz S190 a dneska tady budeme měnit s kosným volant. Tenhle brutální nardy, protože tenhle volant, co tady je, se mi úplně nelíbil, je dost úzkej. Vždycky jsem chtěl nardy, takže konečně teďka přišel. Přišla nám i redukce, takže ho tam dneska konečně můžeme dát. A uvidíme, jestli se nám to povede, no, protože kosný není moc šikovnej. Ale to dáme. Můžeš mi říct, teď si nevezme tu račnu. Nevím, kámo, dělá to imbusem, které je z IKEA, víš co? To přišlo k tomu. Takže originál Nardy. To je originál Nardy, kámo. Kámo, a vůbec nevím, jak ty to dopadne. Jako starý jsme sundali, víš co, ten pedo kamen, ale... Myslím si, že až za pár týdnů, protože asi jako... Jo, to se tam jenom toho. Dneska neuděláme. Jo, tak jo. Jo, vole. Raketa. Ještě klaxonu. Kam to asi nenatáčí, protože vůbec nevím, jak to tam dám. Teď se tam nechci kecat, tohle neměli třeba to klakson pod ten volant. Ale nevím. Jako víš co, pod volant? Jako že bych dal napřed volant a pak... Ne, to si udělal teď, ne, do piče. Já bych dal nejdřív klakson a přes to volant. Ne? To by nebyl volet takhle nacvakávat se, ne? To tam nacvaký volant, to uvidíš. Kámo, ty čuráci nám poslali větší klaxon, vole. Trošku fuga tam je, ale podle mě točí to doprava a doleva to bude. To se pode. Takže... Ale 8 z 10 třeba. Dej sem kladivo. Kámo, já bych to víc nepokoušel. Dej sem kladivo. Ne, kámo. Nechci kladivo. Je tam, já vidím. To je tak, vole, když koupíš, vole, originál volant na Aliku, víš co? Podle mě tam ještě jako trošku zašťourat a no to tam půjde kámo. Není to dobrý, jo. Je tam potřeba ještě jednou šťournout, aby to přeskočilo. Já mu to nebude malé, to tam nemůžeš dostat, vole. A není malá, vole. Je to malý. Ty seš malý, vole. No jsem, vole, ale... No ty taky, tak se nesmí, ty vole. Aspoň celý duši 2,60 m a vyčítáte si tady něco, ty vole. No, vole. Ještě si tlustý zmrc má o 15 kg víc, vole. Já jsem silný. No to si jo. Já jsem svalnatej, kámo. Spíš masilej, vole. Sádelnatej. Pojď, Kešu, já ti něco ukážu. Já jsem si tady něco vymyslel. Hele, Kešu, kam mám jít? Přihraj za mnou. Pojď, koukej, hele. V dalším díle. Ty píčo, vole, dosej čenta. Kámo, to je dobrý, ne? Kámo, jenže ten volant bude dražší než to auto, vole. Kámo, to auto stálo 2 basy piva, vole. Taky. No vidíš. Co kosí? Za 5. Pff, tak to si ho vem, vole. To nevím, proč kámo, to si můžeš koupit nardy na Avíku za 5, ty vole. To je pravda. Kámo, možná to zvládnu dát i klaxon. Nevychází. To mi nevychází. Proč jsem se nám nevešel do trouby, no? Kámo, nevím prostě. Kámo, ty tam nedostaneš šroubu, váš, když tam spát, to postojí páčidlo. Kámo, to tu má totální bordel v tom autě. Srazu to. Auto je v procesu. Rozklad. Víš, že to je moc tlustý, vole. Jsi neslyšel dlouho, viď, tu větu. Je. Už tam je? Já vím, že už tam není. No, já si myslím, že to nevyřešíme ani třeba za půl hodiny. Já to tam nedám prostě nic. Těžko, že musíš mít tu nábu.
Kámo, nebudu prostě kupovat nebo za 3000 kvůli tomu, abych to docvak klakson. Tak kámo, tam budeš mít díru, teplý mu do prdele, víš co? Radši, vole, a budeš tam mít volen za 10, kámo. Tak vole, se to nějak... S dírou. Se to vymyslí jinak, vole, prostě. Jak to chceš vymyslet jinak? Ještě nevím. Závěr je takový, že klakson se nám tam nevejde do té původní náby Momo. Takže buď to budeme muset nějakým způsobem usoustružit, nebo nějakým způsobem myslet jiný uchycení klaksonu. Každopádně dneska to tam asi nedáme, no. Jako volant máme, můžeme zatáčet doprava doleva, můžeme domů, ale bohužel troubit dneska na nikoho nebudeme, no. Tak třeba příště.